Smíchov a Strahov. Dříve tato dvě místa spojoval trolejbus a podle aktuálních plánů to vypadá, že tomu tak bude i v budoucnosti. Akorát s tím jediným rozdílem, že v minulosti trať končila již v Dietzenhoferových sadech. Trať vybudovaná roku 1948 vedla ze Smíchova do ulice Zapovy, kde se první trať spojovala s tou od Strahova na Hřebenku, respektive pokračovala ulicemi na Hřebenkách, Turistická a pod stadiony přímo ke stadionu Jih. Konkrétně tedy vedla Preslovou, doleva odbočila do Matouškovy a znovu poté do Zborovské a následně do ulice v Botanice. Odtamtud trať odbočila vpravo na Elišky Peškové, doleva na Holečkovu a vlastně pokračovala jako dnešní linka 176. Původně se trať spustila pouze na měsíc v červenci v rámci prvního všesokolského sletu. V říjnu se pak ale provoz obnovil a fungoval nepřetržitě až do roku 1972. Trať byla využívána primárně při spartakiádách či jiných akcích pořádaných na Strahově a tak pravidelné spoje končily tady na Hřebence. To se však časem změnilo a nahoru ke stadionu začaly jezdit všechny trolejbusy. Dnes je situace stejná jako na většině bývalých trolejbusových tratí. Když se po trase vydáme, nalezneme většinou jen trolejové růžice či díry po nich. To by se ale mohlo změnit. Praha totiž vážně uvažuje o znovu zavedení trolejbusového provozu v tomto úseku. O tom ale až v nějakém budoucím videu. A tak věřím, že se sem trolejbusem zanedlouho dostaneme po stejné trati jako kdysi. Než se ale tak stane, můžete si schválně zkusit bývalou trať projít a napočítat, kolik trolejových růžic zde zůstalo dodnes.